jeho předkové byli kováři a muzikanti. On sám je vynikající primáš, i když pracoval jako dělník v továrně. 67letý Jožka Kubík z Hrubé Vrbky na Horňácku. Jeden z mála posledních žijících primášů, který si vytvořil v duchu tradice vlastní styl. Jožka Kubík ovlivnil řadu mladších primášů, kteří hovoří o jeho umění s velkým uznáním. Nejpřednějším z nich je doktor Slávek Volavý, ředitel Ústavu lidového umění ve Strážnici. A tak jsem se taky jednou dostal, bylo to na sklonku 30. let, do Hrubé Vrbky s kamarády. A přišel jsem tam do takové staré hospody, bylo to, myslím, že o Hodech. A tam najednou jsem uslyšel muziku tak, jak jsem ji ještě, teda tu slováckou muziku neslyšel. Slyšel jsem je na různých vystoupeních třeba tam, ale neslyšel jsem je tak přímo v tom, nějak v tom hudebně tanečním procesu, jak jsem do toho vpadl tenkrát. Byla to taková nízká hospoda s trámovým stropem a tam nadevším prostě královal Jožka Kubík. Sedl jsem si blízko té muziky a poslouchal jsem. A teď běžela jedna sedlácká za druhou. Ten stereotypní rytmus té sedlácké, ten houpavý, ten vnitřní rytmus, to úžasné napětí, které se projevilo v těch kontrech, v base a nakonec i v cymbále, tak jak hrál, kterým jsem se později seznámil, Jožka Kýr, bylo něco pro mě něco úžasně poutavé. Nabýval jsem takového dojmu, jako by tím rytmem sedlácké se hýbal každý kousek té hospody s těmi. I ta legátka, na které jsem seděl, i ten strop, jak kdyby se pohyboval v rytmu té sedlácké. No a toto je současná kapela Jožky Kubíka. Rytmicko-harmonické nástroje doprovodné, basa, viola a housle, které nazýváme obecně kontry, jsou v rukou Pavla Kučery, Jury Janáse a Jana Mikloška, kteří vyšli ze školy Ňorkovy v Hrubé Vrbce. Píšťelák Tomáš Kohút je zas představitelem velické školy Miškelíkovy a Kohútovy. Vlnivě houpavý rytmu sedlácké je vždycky uváděn předspěvem. Předspěv k sedlácké je doslova zpěváckou soutěží, čí nápěv bude přijat kapelou a vyhrán k tanci. A tady organizační duše muziky František Ochénka a nejmladší odchovanec Kubíkův Martin Hrbáč. Hrají obligát a terc. U cymbálu František Janás je následníkem nezapomenutelného horňáckého cymbalisty Jožky Kýra.
Primáš Jožka Kubík zdobí ornamentem svých cifer nápěv písně přejatý od zpěváků. Horňácko, kraj umělecky nadaných lidí, proslulý kromě dokladů hmotné lidové kultury, především zpěvem a hudbou. Folklor sem přitahoval významné umělce Adolfa Kašpara, Aloise Hábu, Leoše Janáčka a mnoho dalších. Žili tu úprkové, jako doma tu bývali mrštíci. Donedávna zde žil akademický malíř Karel Sup, autor těchto obrazů. Jiří Mahen tu napsal Jánošíka, z horňáckých zážitků zkomponoval Vítězslav Novák Slováckou svitu. Když jsem se učil, tak mi koupili otec husle. Takové malé, teda jak pro chlapca menšího. Ale to tak teda neznělo, se mi to tak nelúbilo. Někdy se mi to lúbilo, někdy jakdy. Někdy se toho nechal a potom jsem hrával zas. No a potom, když jsem hrával, tak ve škole jsem za to dostával. No a oni, když se to dověděli, tak mě dobře vyzvárali. Huslám on tíhel, snad čím začal chodit. Doma měli husly, jeho tata, ale to nebyl muzikant, on tak na ty husle vrzal, ale to měl po velickém Jožovi Kubíkovi. To si pamatuju, když už jak se to učil nebo neučil, protože peněz tam nebylo, víte, aby si mohli koupit husle nebo struny nebo šmídec a tak dále, ale Jožka Pršecko hrál. Když měl, hrál aj na jednu strunu, lebo si ju nadvázal a kde jak. Šmídec, když neměl vlásy na tém, tak si o stěnu taky kovek a tím hrál. A konečně jsem viděl ráz, když donesl mamě první peníze. To bylo v 915, tady vykupoval za první světové války nějaký chlap brambory, víte, už bylo hlad, válka, jmenoval se, nevím, jak se mal, Šimčík nebo tak nějak. A Jožena mu co si zahrál a dal mu 2 koruny, tedy ty železné koruny, jak byly za Rakouska už těž takové, dal jich mamě. První peníze, co vyhrál mama, co jsem viděl, ho hladila první peníze. Chodívali k nám myštělíci z Velké hrávat na svajby a bále a v zimě plese. Na Ňorci tež hrávali
tak jsem se šel dívat vždycky pod okno. Odpočúval jsem, no a co se nelúbilo, zase došel dom, zase hrával, co se nezalúbilo, a co se nelúbilo, tak jsem to nechal. No až trochu hrál, že mu bylo 15-16 rokov, tak potom hrával najradši. Sám, když tak ho někdo nečúval, tak svítil měsíček a stál a hleděl za tu stěnu a proti tomu měsíčku si hrával sám, co chcel. Hlavně ho zaujímali sedlácké. To bylo jeho sedlácká. Do toho se teda vžil, až to ovládá, jak dnes víme, dokonale. Vždycky mě zajímalo, že pravda, Jožena Vrbčan, Ňorek též Vrbčan. A nakonec po té stránce muzikální jedny písničky hráli a úplně jiný přístup k tomu, úplně jiný výraz. Jožena ten určitě musel přece hrávat s něma, nebo musel je pravda poslouchávat. A zajímalo by mě, jestli teda, já si myslím, že to jsem slyšel všecko, co jsem tu jako slyšet mohl. Jestli tady aj jinší muzikanti byli, nebo si Jožka to? Byli, ale lipáre. Byli. Kedy si hrávali, oni ten starý byli moc roků v Americe a dojeli z Ameriky. A chodívali k nám, já jsem teda hrával tady na ty husle a oni byli jako kontráž. Aha. Tak jsme se spárili spolem. No ale tak jsme si zahráli tady doma u nás. No ale oni už věděli teda, že vždycky mě volávali, ale Josefe, počúvaj, dojdi k nám se podívat, si zahrajeme, povídá. A když tak, a povídám, ale basistu nemáme, není nás dol, no však může hrát aj váš Pavel, však ten umí hrát. Aj Pavel hrávali? Náš Pavel. Ja, Pavel váš. A já povídám, no, může, leci sa mu... Jo, ten Mutěnica. Leci sa mu bude chcet hrát. A basistu si najdeme. Jana Matulu z Malej Vrbky, no a bude to, no. První jsme narokávali do Michalovci, 20. A tam nás potom vybírali a ptali se, který jsme hudebníci. No tak nás pozapisovali, dobré. A potom nás odvedli do Humenného. No a tak nám ten pán doktor teda vykládal o muzice, o akordoch, rozložené stupnice, durové, molové a aby si to každý osvojil, ale sluchem, ne říkat to někomu, lebo co. To nemá. Osvojí to sluchem, tak nám to pověděl. No, tak potom, jak jsem došel z vojny, my jsme ju založili tu hudbu, tak v 33. roku. Po houževnatých začátcích pozvolna zrál originální styl samouka Jožky Kubíka. Mísil se v něm vliv ryzí horňácké tradice s vlivy cymbálové muziky cigánské. Matěj Miškerku měl cymbál a ten ho prodal Kýrovi, ale já jsem mu o něm povídal, Matějovi. A taká ji povídá, já ho prodám. Ale si nedá to kolo, tu zbrojovku, tak já mu ho dám za to. Ale nemusí něco dodat. Jak jsem se naučil, no to já jsem podchytil tam. Tam, když jsme hráli na vojně, tak já jsem s tím cymbalistou teda kamarádil a oni všecko vysvětlili, oni všecko ukázali, jak se to ladí a všecko. No tak já jsem zase učil za Kýra. Co jsem věděl, tak zase mu ukazoval já. A tak jsme se učili porád, až do posavát. Kurte. Jožko, když tak hraješ tým mladým, nezahrál by za mě starému? Ale zahrál, co by ne. Keby moje nožky neschodily,
Joško, děkuju ti. A jakou piješ? A já tebě teda děkuji. No ale jakou piješ? Jakou piju? Hořku. No tak dostaneš horšké. Majstre, vám sa chutno hraje, když chlapci pekne zaspívajú, ale sám tež si rád peknú piesničku zaspívate. Ktorú najradši spívate? Synečku z Jaluby. A zavoláme Martinka a on vám ju zakontruje, aj? Môže. Synečku z Jaluby, máš gatě na ruby, obradím na líce, prosím ťa velice. Zahraj, Deně, majstre. Zahrajem. Kolik bylo mě ale 25 roků, když chodí do stanice za mnou. A jak by vám řekla, Fešák byl, lubí se mě za jeho muziku, krásně hrává. A všichni to velice mrzí, že je nemocný, vidím to po něm. A neráda by byla, kdyby sám ze světa zešel. Pěsničky tak lúbí, no. Tak člověk má něco v hlavě a hodí to stranu a zapomene na všetko. Pěsnička sa môže hrát báriak. Zahraje sa tak, lebo tak. Ale musí člověk tú krásu dať, ty cifre a aby to člověka a národ to musí zvygadať, bavit.